Takže dám. Můžem. 3, 2, 1, teď. Takže ale já jsem Karobox, vítám vás u dnešního videa, kde si zahráme Minecraft společně s panem Kiki.cz, zapadá sluníčko, budou to monstra, čau. Čau. Musíme se jít někam zakopat, zapadá sluníčko, budou to monstra. Jinak já jsem se za kamerou přesunul sem, tam tím směrem bydlí Kiki.cz a... Tady tu na jedné mapě vidíte. Na té hoře tu jsem já. Se rozhodl, že budu bydlet já. No. A Karobox bude bydlet tu. Já už po mně jde skeleton, super, už po mně jde skeleton, paráda, lepší začátek videa, jsem si nechal ani přát. Už taky jde, co mám vlastně to, nějaký scaffolding. Zabij ho. Klínu mám, ale to ne, já jdu domů. Takže zbohem Karobox. No, to zase ne, ale je tady creeper a jako... Já mám taky. Ne, mám půl srdíčka. Ne. Mám u tebe spawn, že jo? Jo, mám, dobrý. Máš, no. Konče tak. Takhle jsem. Já už běžím taky, ale za mýma věc. Jo, Karobox, no tak já jdu spát. A poblíž jsou monstra. Se... Oh no. Jo, Karobox. To se zase moc nevyspíč. Nebo já počkám, až se tady objevíš. Jak moc počítáš s tím, že mě něco zabijem? Dávám ti šanci 1:10 na přežití. Tak to se velkorysí. To je motivace opravdu. Já tu mám už postavené hradby, takže ke mně se nikdo nedostane. A ani já, proto používám kvelík svaru, já ještě nemohu udělat bránu. Přesně. Tu jsou monstra. Ani ty. Nejlepší je, že ty se nedostaneš do baráku. Sice oni se za tebou taky nedostanou, ale ty do baráku taky ne. Creeper. Jdem si kouknu na Karoboxe. No, vidíš, já ti říkal. No. Tak chvilku se tu mě objevíš. Jsem jí, vole, na týden mapě. Jak tady běžíš. Já už ho vidím, jak kouk. Já už kouká do té din mapy. No přesně, ty tady běžíš a jednou se ti odečte tolik srdcí. Tak co jako. Já jsem byl v jeskyni a bochnu vedle mě creeper, no. Já jsem spadl asi ze dvou bloků, jako WTF. No. Tak možno spát. Asi ano. Tak běž. Už mě doháníš. Těch smrtích. A ty tady hraješ daleko díl. No. Taky jsem daleko víc umíral. A si jdu zatím uložit do svého skleníku kytky. Oh no, oh no. Jo, oh lidi no. Poprvé uvidí tvůj velmi hnusný skleník. Takový skleník bys ani ty nepostavil. Až na to, že ho mám blbě osvětlený. Hej creeper, pojď ven. Nechci bouchnout vevnitř. Creeper, pojď. No. Creeper, musíš mu bouchnout vevnitř. Nebouchej, dobrý. Dobrý. Tu si natěžíme nějaké lampičky, které jsem tu tak nehorázně rozházel. Vlastně jsi to určitě označil. S Word Editem a dá si 60% lamp. Právě že ne. Všechny lampy, které mi zbyly ze stavby, jsem tu rozházel. Ale nic se mi tu nespawnuje.
jde na tomu. No ve skleníku, jo. Přesně, já to jsem narážel. A tu dáme lampičku. Takže už to máme v pohodě. Měníme nějaký kitky, kterých máme víc, za ty kitky, které už tady mám. A to jsou tři druhy kitek. Já jsem dal ovci na ránu, ta už byla nějaká nahitována. Bylo tady, ať to není furt stejný, tak dáme nějaký tenhle, my si tohle dáme tohle. Aha, tady jsou samý stejný, no tak to položíme jednou tohle. A jednou tohle. Kdy a zbytek vyrecyklujeme. Mhm. Máme kostní moučku navíc. Jsem ekologický. Ještě můžu vyrecyklovat tyhle kytky. A to... Pak budu i farmářit. No. A když to budu za chvilku. Teďka potřebuji si dojít pro dřevo. Ale vidím krávy, já potřebuji. Ale nemám ještě kamenej meč, já si musím... Musím se zrovna zemřít. Jo. Takový krásný stádečko kráv. A než jsem přijdeš a všichni mě vyžereš. Ty jsi umřel. Ne. No, aspoň to tak. A zná to jen mapa schopností. Dobře, strašně se zalaguješ, nic proti tobě. Já tady mám takový... Jasný. Se strašně tady bafruje. Mám takový pěkný stádečko krav, tak bych nerad, abys mě ho vyžral. A ty se bafruješ. Ne. Já. Necháme Karlbox, Karlbox. Nebafuješ a pak vychrlíš rychlost i kolo. Ten to se stalo právě teďka tobě. Já protože jsem předtím našel mesu, tak se dojdu kouknout do mesa. Za kamerou a určitě na ne. Mapě, jak tě tak znám. Před chvilkou a s tebou. Beze mě. S tebou, když jsme tam šli, tak jsi mi tam kus odkryl. Teďka už tady mám i víc, jo, kvůli to tobě. Jo, to jsem ti odkryl kus na den mapě, ale jinak jako... Takže já si tu uložím něco, co nepotřebuju. Hlína. Tak přidáme nějakou hlínu. Já mi na videu vůbec nic nevidíte. Já si musím mít vypít nějaký... Nějaký celý dřevo, abych měl aspoň jednu... Abych měl aspoň jednu torčku, protože máme zaplý dynamický světla. To je jedinej, dejme tomu cheat, co tady používáme. Já teďka jdu do mesa kvůli zlatu. A kaktusy. Co v mese? Co pak je v mese zlato? Jo, tady je větší generace zlata. Jo, no, ale od nový verze. To zvíš, ne? No, já přijdu do jeskyně a hned je tady zlato. Dobrý, no.
No tak já tady dělám branch mine, takže to určitě jak nějaký najdu. Jak pokud byste se ptali, proč je ta F3 uříznutá, tak je to proto, že to video je Full HD a můj monitor je 1920x1200, takže je to, no, trošku širší, než je normální Full HDčko. A musel jsem to takhle posunout, aby tam byly vidět ty smrti, tak jsem to takhle posunul doleva a to zavřu, aby vás to neprovokovalo. No to jako, jak jsem to udělat musel, protože když to chceš mít jakoby na vejšku úplně plný, tak je to pak o dost víc široký a ten to OBS to neumí deformovat, takže jako bohužel no. Řeknu ti, mese opravdu je hodně zlata, jako v bažnách emeraldů. Já vím, a ale tady... jenom od nových brzdy. Ne, i v 1.12, co to je. No, ale v 1.12 se jich to zlato tam není tolik. No, ale generuje se tam vodost víc než... Jo, jakoby ta zvýšená generace už je snad vede na desítky, ale... No. Ale prostě tady já vejdu do jeskyně a místo uhlí a všeho prostě zlato. No, už mám dva stacky cobblestone, no. Ale tak... No co, dva stavky a já no, si jdu hrát. Vám k tomu, když si budu stavit barák ze stonu a z cihel, tak se to bude dost hodit. Nice. Tak strašně baví schazovat ten řece, abych tady měl kouří. Jo, to je sranda. Skrávajíc. Za chvilku zničí diamantová sekera. Oh, Iron. Dobrý den, Mr. Iron. Oh, kostlivec. Dobrý den, pan kostlivec. Mě kopíruje. A tady si zamky, tady bude někde jeskyně. A ještě vím, že jsem nenarazil na jeskyni. Redstone. Tady slyším vlevo někde zombíky, ale tady musí být někde jeskyni. Já jsem v jeskyni, tady je toho zlata fakt dost. Zlata a uhlí prostě. A to fakt, ale je dobrý, jo, jak se to zlato generuje vejš, než normálně, jinak zlato najdeš hodně hluboko a tady prostě kousek od toho. No jasně, no. Jo, dobrý, jsem ta láva potoče dál. Ne, já to lávo radši zasypu. Tak. Ty vaky, tady je toho zlata fakt. Ale je tady láva a láva znamená obsidián. Dobře. A tady je ta jeskyně, který tady celou dobu básním. Nádhera. Opa. Já tu mám opravdu zlaté doly. Aha, já tady mám skvělou jeskyni, hej, ale tak, pane kostlivec. Ty už jsi zase u mě v baráku. No, lumina back tady není pro jistotu, takže... No tak to je ještě větší čítování, ty logi. Karl box. Ani ne. No je, když někdo umřeš, tak máš ztratit věci, ne? Že dáš lumina back a máš je hned zpátky. No proč bys je měl ztrácet? Si první můžeš dojít. Sice pod... Sice jakoby příkazem, ale dojdeš. No. Dost blbě.
Ten skeleton pax. Pane debilní skeleton, prosím vás, nechte mě bejt. Já jsem tady celou noc a přežívám. No, ale tak jak těm věcem stihnu dojít, než se despawnou, doufám. To byl by tak ten kostel, co si dělal srandu. No, please no. Ha. No, ale zatím je to jedna smrt. Zatím je to jedna smrt. Za tohle video. Tvá to už je bůh ví kolikátá. Jo, já mám svý věci. Oh, yes. Ne, tady čeká ten skeleton. Je za rohem skeleton, ale tak. Já zajdu za roh a tam prostě skeleton s napnutým ukem. On slyší přicházet tebe. Snažíš přicházet jeho. Tak co se do mě dá inkoust, okej. To musím. Musím tu klidu a v pohodě dotížil zlato. Je to. Já jsem to krát. Mám z něj dva šípy, aspoň. Není ty šípy taky mám. Ta jeskyně nevede nikam. To je skyně vede úplně kam do háje. Do zdi. To je taky logika Minecraftových jeskyní. Nic. Ten nastanýr dobrý. Protože tam je jedna nekonečná jeskyně. Protože je po celém světě. Mám zlato dokonce. To je už zase zlato. Zlato. Spider-Man, Creeper, Skeleton, OK. Creeper, bow. Aha. Aha. Oh, nazdar. Ach jo, tak si jdem znovu k věci. No, tebe doma. Bohužel. Abych si tam pro ně mohl skočit. Mám to blíž. Je tady aspoň lomená home, boha jo. Ano. Ale bude se to jako cheating. Já nemohu říct, jo, ty ho používáš, co? Ne. To odmizíme tyhle ty bloky. Jiný krom. Bang. Ne, ty to určitě nepoužíváš. Hrdl, please. Upadlo na to hladinu. Oh my god, teď se sypal, já málem umřel. Tak jo, jdem se do věci a sem se pak vrátím. Co? Chci vrátit. No, to jo. Já chci hlavně své věci udělat si tam home. Protože tohle je to.
Tak tady jako, si zalezl. Já bych řekl, že home určitě nepoužívá. I víme, že jo, takže... Já ne. Ne. Se koukni na mé předchozí videa, nikdy jsem ho nepoužil. Když mé předchozí videa byly bohužel mimo kameru. No to ne. Karl, toto je no cheating server. To je aspoň opečko, aby si ten home mohl udělat. Home si může udělat kdokoliv. Jenom aby. A jestli ne, vlastně tak je to v pořádku. Na serveru to šlo. A jestli ne, tak ne, je to není v pořádku. No je to v pořádku, nikdo nebude moc přidat. Možná bychom měl dát i pryč. I když to pak rozhodnou diváci, jestli je to čitování nebo to čitování není. Pochybuju, že je to takový strašný cheat, aby se to muselo řešit. Někdyž, když se porneš bůh ví kam na spawn a pak se takhle homem dostaneš kamkoliv, tak jako nevím. No dobře, ale tak, no dobře, tak když mám spawn u tebe, potnu se o, dobře, 50, no dobře, spíš 500 bloků. A tak se koukne. Vedle, tak to jako to už takovou roli hraje. Tu. Spíše, ne, ale jako ono, spíše stejně složitější. A tu, se, no tak něco se tam dostat. To, no. No jako je, no. Ale stejně je složitější se tam vůbec dostat přes ty mopy. Protože teď jsem na planinách, je noc a každý skeleton má na mě skvělý výhled a dostřel. Tak jako, já nevím, jestli je taková výhoda. Se někam portnout. Zombík, ten mě vůbec, jakoby si mě nevšimne, a až si mě všimne, tak moc pozdě. A teď doufám, že mě nedožene. Vidím tvé věci. O, a to je ten skeleton, co tě zabil. Ano, ale... Mě nezabil skeleton, mě zabili. Mě zabili creeperové, protože šli tři za sebou. I moje věci, kde jsou? Na druhou stranu. Jogi, já tady. No, oni tady svítí. No. Jasně. To je dobrý ty dynamický světla, že když tam máš torčku, tak ty věci úplně na dálku vidíš, protože svítí. A jako... To se mi opravdu hodně líbí, no. Není to až takový cheat. A udělám si tady sedm. No. Lomeno set home. Tak já mám trošku jinou klávesnici. A mně se ani něco hůř píše. Ne, další creeper. Ne, zemři. On by se mu moc nechce, on nerad. Míra. On mě takhle obešel, to je zmetek. Je? Tvé věci? Já tam viděl... No, tak to ti opravdu, ne, děkuju, máš je tu, ale prostě jak Karl Vox tady prostě jde. Tam ten creeper najednou se to celý rozsvítí, celá jeskyně se rozsvítí. Karl Vox, otaž se, tam jak ti to svítí. Počkej, ale já padám do tmy, jo, dobrý. Tak se to se pak podívej na video, já jsem prostě padal do tmy, jako... No, stalo to, ale viděl jsem, kde je láva.
Viděl jsem, kde je lava, že tato jeskyně ještě je docela dlouhá. No, a já si dojdu pro obsvět. Tady na tu stranu. A tak zase mám plný životy a plný jídlo, jo, tak tady je slepka. Tak nic. Ale jako mám půl stacku ironu, takže pohoda. No a já tady a to jsem tady ještě nějaký. Ty jsi sem vůbec zahal. Ty jsi šel mojím vchodem. Jo. Dobrý, máme. Mám kbelíkovou výzvu. Budu moc do nedru. To je super. Protože se to strašně pomalu těží. A jinak OK. Jo, takže já jsem ti našel obsidian. Zaplať za naleziště obsidianu, já jsem ti ho našel. Ne, ale fakt, dej mi aspoň nějaký maso, plus. Dej mi aspoň jedno maso. Dej mi pár masa. Tady takovej bordel. Dej mi pár masa, ty zmetek. Ok, tu máš. Já mu najdu obsidian. Jo, Karl, dáme ti syrové skupové. Neva. No, tak prdele. Tu máš. Tam co tě válí na zemi. No jasně, jedno, aby si se nepředal. Vždyť jsem ti dal pět? Čtyři, no, tak vidíš. Tak čtyři, no. Čtyři. A tam někde. Je potřebovat vlna. No tak máš smůlu, už jsem si přivlastnil. Já plavu bůh nikde. Tam mi to slepí a nic moc tam není. Je tam nějaký zlato, ale netěž mi ten iron tam po cestě. No já hledám, mám zatím uhlí. Ale je tam zlato, jo. Jo, dobrý, teď to jdou po sobě. Nech je! Se mohli zabít navzájem. Mohli, tady je další diorit. To je celý zlatý. Čekaj skeleton. Mám půl stakory. Ty jaký jehelníček. Jak vypadám já? No, jeden, dva, tři, čtyři. Čtyři šípy jenom. Ale já jsem kopal diorit, našel jsem železo. Za ním skovaný. Tady železo. A docela jako dost železa. Moje! Vypadni! Neboj, já si jdu dělat. Člověk si tady těží. Si jdu dělat. Nether portál. Jestli chceš diorit, tak ten je. Tak tam máš ještě jedno ložitko. Jestli si to nechat do dalšího videa, ten novej nether. To jo, a já si teďka akorát dojdu to. Hej, tady je rybenka. Je silver fish. Ne? O ne, ne. Tady je moc silk. Tady dost. No, bezvadný. Opravdu super. 4 silverfishky. Tak dej proti home. Kamennému meči. Bezvadný. Tak dej home, objevím jo, se tam ale musím. Ale tak stejně musím 10 vteřin počkat. Jdete v pohodě. No, to není, protože opečka se... Toto potom instant. Co jdou po tobě? Trošku. Já na druhou stranu. Do hlavní úplnou stranu. Tady je rozdvojka. Já musím od rozdvojky tady nahoru. Tak, tady jsou věci. Chtěla by to, aby už si to... Když půjdeš do jeskyně, tak tam... Neumíral, ale aspoň něco udělal. Já vím, ale tak když si tady těžíš... A najednou na tebe vyběhne 6 rybenek. Ty...
Vážně to... zombíku, dozad, zbabělče jeden. Až na to, že on to nebere jako zbabělství, on to bere zabít ale nebo bere. Nic. Zabít a nebo nic. Je to zbabělec. Máš na to, je to zbabělec. No, musíš to brát z jeho pohledu, zabít a nebo nic. To neznamená, toho neomlouvá, je to zbabělec. Vůbec neomlouvá. Já pokaždé, když se bornu na home, tak padám do tmy. A pak teprve jako někam spadnu na tu zem, ještě mě to hitne. Jako what the fuck. Mám že připravený mám na jen. Další že jako když si vybereš to nejhorší dřevo v Minecraftu, což je smrkový, tak jako No ale když jdeš a použiješ ho dobře, tak vypadá. Ale tak víš co, tady bude někde end, protože jsou tady kameny ukrývající rybenku. Myslíš? Tady bude někde stronghold. Jak jinak by si tady vzali rybenky, že? Můžu si za to creeper. To nevadí, já se budu dělat. O, dva taky dělali to v pohodě, to stačí. Já si jdu tady někde zatím ke zdi postavit. Tady chalmanovi, ale... nebudu, já si na to udělám extra barát. Tady červený písek, co je to za... To za trolling. I dement. Hey boy. Absolutní dement. Tady to můžu vypotat. Je absolutní dement. Co to je za trolling? Ale jinak dík za červený písek. Jdeme za... Aspoň nemusím do... Jdeme na 1, 2, 3, 4... To je... Já jsem zapomněl na 2. Nevadí, tak ještě se vykopeš z červeného. Tady vidíte, jak pan KGZC umí počkat. Bych podotknul, že ten nápad dodávat jsem hardcore asi nebyl dobrý nápad. A 26 mobů na hromadě taky ne. Ale okej. Já jsem na výšce 6. Já jsem na výšce 6. Tam se spawnují diamanty, kdybyste chtěl vědět. Tady už žádný diamanty nejsou. Nejsou. Tam vůbec žádný nejsou. Ani nikdy nebyli. Už bych je vytěžil. A nebo si vytěžil ty, protože já jsem neměl ironový krumpáč. No. To je také možné. Necháváš strašně iron všude. Já nevím. A zlato. No, zlato zase. Tak na hovno materiál, že... Materiál jo, ale dobře se s ním obchoduje. Já
jedru ti za to dají dost víc. Ale jinak je to, jo. Si můžeš udělat kasína, akorát na tom nebudeš moc vydělávat. Jenom 300 kleje a tady je vstup do té jeskyně, tady je další vstup do jeskyně. No a já našel... červená kniha. Takže kaktus nepotřebujem a nepotřebujem, co nepotřebujem. Slingať ty už mám. Prý jako 300 kleje, no... To by mohlo stát. Konečně semínka červený repy, nice. Karlbox, když půjdeš do své té, do své jeskyně a půjdeš k těma, kterýma jsem kopal, tak tam najdeš vstup do toho. A dolů? Ano. Napuštěnýho? No, dobrý. Je tam česka, tak můj prst nevykrádej. Mám plný inventář teď, takže to... Už asi vím, kde se rodí všichni mladíci. Tam je spawner. Kde? Kam si kopal? No ve tvém dole, ale to tě nemusí zajímat, já to si to chci vybrat sám. To Garlbox. Já tady jak správný miner chodím s lampičkou. Máš ještě ze starou metodu. Havenko je nuts. No mám tačku. Tady je cesto je uhlí, tak já se napřežu nějaký uhlí. No. Tak pak ty doly prozkoumáme spolu, Karl. V dalším díle. No, no. Takže už natáčíme hodinu. Co jsme za tu hodinu stihli? Moc ne. Já si tady jdeš za bedník. Já se za bedním kousek vedle tebe. A tak proč se nezabednit? No. Tak ukončíme to teda? Já jsem se zabednil a portnu s tomu, že jo. No tak ty home, tak já taky home. Já jsem šel hledat ten vstup do těch dolů, abych ti vykradl tu čestku, ale... dobře... Co? To asi nebyl úplně dobrý nápad. No ty venku seš. Ano, já jsem venku. Já budu dělat svůj no. Nether portal. A ukážu bych tohle video, nápad. V dalším bude moci na Netheru. To opravdu nebyl dobrý nápad. No super, zombíček. Tak jo, no. Tak. Jo, takže jsi tady. Tak dáme. No, no, ty taky? No, já jsem tady doma. No, homr. Jo, kam jdeš, prosím tě. Počkej, tak se vyspíme. Vyspíme se, pojď. Aha, aha. Velmi štipné.
Tak uděláme konec. Pojď ven, uděláme konec. Já udělám home. Jo, takže ne spolu. He dead man. Tak běž někam ven. Ukončíme to, bude to v pohodě, jo. Je jméno Home. Jdeme tam. A jdem. Už máme ty. Jak tam stojí na těch hradbách. Dobrý, Carbox at home. Tak jdem to ukončit. Si ano, už se seberu věci. Takže doufáme, že se vám video líbilo. Pokud se vám líbilo, určitě zanechte like, dejte nám odběr, napište nějaký komentář a my se na vás budeme těšit u dalšího videa. Takže zatím čau. Čau.